Tak ještě, tak vítejte dámy a pánové na našem 8. sešnu příběhu polostrova Talisie, to bylo tak imager, než to bolí. A dneska jsem tady s naší skupinou, chybí nám jenom Ondra. A pokračujeme tam, kde jsme minule přestali. Naše úžasná skupina se v minulé session po dlouhé dvoutýdenní cestě se dostala do nové vesnice Salašů, kde se zúčastnili místního festivalu na počest jejich zakladatele, jejich klanu a boha a Guthruma a na počest toho se někteří z vás zúčastnili turnaje v zápasení MMA, prostě dostat někoho na záda. Značíš Edward, Gorlak, Jasmine, Reglan a Geralt se rozhodli bojovat teda a utkat se o to, kdo z vás bude nejlepší. Načež jeden tajemný mystický zápasník se přidal v bílé masce se přidal k vám a bojovali jste všichni? Všimli jste si, že tenhle ten zápasník při tom, když se chystalo k boji, se jeho oči změnily v dračí oko a prolížel si trošku déle Persio, abych to zmínil. A nakonec se bohužel musel, nevíte co se stalo, ale musel najednou z ničeho nic odejít. A Edward nakonec porazil Reglana. Pěkně hnusným jako trikem. A získal, myslím, že to je, buď je to talisman, nebo je to náhrdelník, jedna z těch věcí je to. Jedno z toho náhrdelník, ale taky dobrý náhrdelník. A vy jste se rozhodli like teda s místním vůdcem klanu, trošku pokalábosit. Nakreslil vám na mapě vlastně hlavní město vlastně Salašů a vy jste se rozhodli teda vydat na sever. A ještě teďko musím zmínit, že jste se samozřejmě trošku jste hráli na salašský klan, že jste vlastně trošku spojený s Ivarem, ne jako nedenajnuli jste to úplně, jako nebudu lhát. A řekli jsme, ano nebo ne. Trošku jste na to hráli a vydali jste se teda na sever do města Kurzian, do hlavního města. Cestou tam jste potkali teda Ivarovu druhou skupinu, který někteří z nich měli zelený emeraldy kolem krku. Trochu poklábosili jste, dali jste jim, Gorlak jim dal pár falešných jmén a jako název vaší skupiny a nechali vás jít. Vy se dostali do Kurziánu a pomocí velkých peněz, který jste měli, jste se rozhodli ubytovat v jednom z nejdražších hotelů, který tam vlastně byl. Rozhodli jste se dojít do mlázní, někteří z vás byli v sauně, byli jste na masážích a každý z vás se vlastně spí. A já si úplně nejsem jistý, kdo s kým spí, myslím si, že Gorlak spí s Persim možná dokonce. Jo, to je pravda. A Jasmine podle mě spí s Itrilem a Edward spí s Reglanem. A bylo to celkem spicy. Bylo to spicy. Uf. Jasmine chtěla koupit Itrilovi prostituta, ale nějak to k tomu jsme neměli game time nakonec. Itrilovi. Ty vleješ. Že jo? Když jsem udělal koupit. Jo, Reglanovi chtěla koupit prostituta. Nice. Tady momentálně začínáme naší session. Je ráno. Nádherné slunce s paprskama mezi palmovými listy vám nádherně svítí do vašich pokojů, nádherně to osvětluje tuto místnost, tu dřevěnou místnost pro každýho z vás a příjemně se probouzíte. Jste velmi, velmi odpočatí. Můžete si dát long rest, jestli potřebujete? To jsem ale odpočatý. Ok, let's go. Myslím, že to je takový lehký rambajs. Rambajs. Hluk, slyšíte. Vlastně opatraníš, vlastně od schodu. Asi se tam půjdu podívat. Jasně, Jasmine. Asi se tam půjdem podívat. Dojím. Jako jestli někdo nechce třeba Gorlak spát a srát na to, tak to je jakoby na vás, že jo, samozřejmě si chcete jít všichni. Edward se chce podívat. A já vím, že ty víš, že já vím, takže na to doslova se... Jako, Edward je strašně hlasitý v pokoji, tak taky. Okay. Všichni... Ej, Reglane, tam se nic děje.
God luck chili. Když sejdete dolů, všímáte si, jak obrovských otevřených dveří do kořán, těch dvou ramenných dveří, jak jsou otevřený, a vidíte shopping cart, jak protlačený na recepci, kde se zdá, že jeden elf, hodně opálený elf, s takovým fešným kloboukem se tam snaží prodat šály a látky prostě. A vidíte, jak se dohoduje a vidíte, jak ta žena na recepci říká, ne, my opravdu nic nepotřebujeme, my jsme dostateční. A on říká, takové místo, jaké tu máte, je doslova potřebné mít mnohem atraktivnější látky z Kaladrie, než máte tady na orgánu. Prostě nemůžete prohloupit jenom 5 zlatých prostě za tenhle ten metr látky prostě. A koukne na vás a úplně... Oh! Oh! Vy jste z mé domoviny určitě. Vy musíte podpořit pouhé vašeho obchodníka, který se tady potuluje. Proč musím? Řekni mi důvod. Přece podpoříte obchodníky, kteří jsou stejný jako vy z vaší domoviny, než tady cizé obchodníky. No já nevím, já si myslím, že jsi na cizí půdě, tak bys si měl chovat trochu slušněji. Bro, ty jsi mi crashla internet. Tak není úplně slušné, že tady takhle se snažíš vnutit tady paní hospodské svoje služby, když očividně nechce. Ale to je můj víte, a já se musím učit od těch nejlepších. A pak úplně, vám by doslova slušela burka a prostě vezme takovou červenou látku za té novou a takhle to obmotá kolem reglana a udělá ti burku prostě na tvém obličeji. Se hrozně směju. Hrozně rychle, jako... OK, tak Edward se stlemí taky. Ty budu... Jak vám sluší? Až vypadáš moc pěkně. Co je pohodlná? Jste z těch nejlepších pavoučích hedvábí, co vám můžu nabídnout. Kolik stojí ta burka? Pro vás, že jste že jste z Kaladrie, tak vám to dám se slevou za jeden zlatý. A vidíte, jak ta obchodnice za jeden zlatý, vy jste nám to nabídlo za 5. A ven z mé recepce. Ale jenom tady dodělám tenhle ten obchod. Tak tady máš zlaťák a já si myslím, že tady pane Reglan, je mu to velmi sluší. Děkuji. A víte, jak prostě takhle to zvedne, takhle tu kartu, takhle před sebe jako rikšu, takhle to odtáhne prostě za sebou z té recepce a volá šály, kupte si šály z jiného světa úplně, kupte si šály od cizince z jiného světa, z tajemného. Omlouvám se za, člověka z mé domoviny, asi víte, že různý lidi mají různé návyky, i u nás jsou takovýhle magoři, omlouvám se. No, úplně v pořádku, je to úplně pochopitelné. Teďkon se tady roztrhl trochu pytel s obchodníkama takovýma, co sem chodí. Děkuji, Edvarde, že jste mi to koupil. Není problém. Mohu pro vás něco udělat pro toto dnešní ráno? Hledáte něco specifického? Snídaní. Určitě můžete tady pokračovat za vámi. Snídaně. Bude pro vás přivěstání. Potřebujeme se dostat do koněk. Mimo charakter v této chvíli, koněk, jak se to jmenuje. Máte to v mapách, když tak tu mapu toho... To je nějak ten nový začátek, tak? Jo, je to nový začátek, ano. A potřebujeme se dostat zpátky do nového začátku. Jako je to asi na sever, ale neznáme nejlepší cestu. Jsme se trochu zabloudili. Pokud můžete se asi poptat někoho z vašich, z vašich lidí z vašeho světa, nebo můžete, jestli chcete někoho, nějakého profesionála, který zná místní džungle jako své boty, tak vás můžu doporučit k cechu Modré slunečnici, tam jsou jedni z nejlepších stopařů, který znají tohleto místo. Cech Modrá slunečnice, dobře. Je to, vlastně to není ani daleko, půjdete tady rovně, zahnete doprava a budete pokračovat rovně, uvidíte návěsní štít s namalovanou modrou slunečnicí, to nemůžete přehlédnout. Děkujeme.
Jak můžete si posloužit tady, máme tady, jsou tam stoly se vším možným, můžete si nabrat, na co máte chuť. Neměli jste ještě vašeho druhého, tady vašeho zeleného, postaršího přítele s váma? Ano, pan Gorlák. Či, kdo jsi spal s Gorlákem? Já, on chrápe. Neměl bys mě ho zbudit? Možná. Teď třeba. No, si ráno vím, no, tyro, když se ještě taky takový, no. Asi není třeba, vemu mu snídaní, jestli nám uděláte aspoň jednu na cestu, jestli můžeme poprosit. nemáme přímo přichystaný krabičky, to byste nám museli dát čas, ale je to tam všechno na stolech přichystaný jídla, jestli si to chcete odnést jako v šátečkách, jestli máte, nebo v taškách, jestli máte nějakou možnost a odnést mu to. Tak je to jenom pro vás, co si naberete. Dobře, tak to si... A já si jdu na jídlo. Dobře, pojď, děkuji mnohokrát. Myslím, že tam teda, Lukáši, mám burku nebo šálu? Jako burku, takovou úplně jako... Takovou, že mám jenom vidět, co mi oči, jo? Yes. Ale jako můžeš si to takhle stáhnout takhle jako pod krk, to jako zase jako... je to prostě hedvábnej šátek takovej, prostě jako co si s tím budeš dělat, jako co z toho uděláš ty, je jakoby na tobě. On to obvázal jako burku pro tebe, na tebe. Velmi mužský hedvábnej šátek. Červený. To teda. Jseš nějaký mužnější teďka. Jo, Rekla, ne, to by to sluší, ježi, Jasmin. Úplně na sex bomba. Ale kdo stavit před sebe. A já nebo... se musím tam okolo krku. Hele, a nepomrkává teďka po něm nějaký muž tam. Hele, moc lidí tam není. Co si všimneš, jsou tam nějaký slashové, které jsou velice zdobně nabarvený. Zase, že ti, co tam sedí, mají výrazně fialovou barvu na sobě namalovanou. Což ostatně jako nemají. A... co si můžete všimnout? A sedí tam... muž. Je to human, kolem 40. Černoch. S výrazným tetováním na jeho pravém bicepsu. A jí tam zase něco jako... něco jako křečka prostě, byste to tak mohli odhadnout. Opečený. Fuj. Okej. Mňam křeče. Jako co tam přinesl, tak tam jsou různý jídla. Jsou tam banány, jsou tam ananasy. Jsou tam různý jako druhy zeleniny, ovoce, ale jsou tam jakoby zvláštní masa, jsou tam třeba jako vopice prostě upečený, prostě upečí ruce a... Tak já si ochutnám. A divoký prasata taky. A naberu si něco. Naberu si třeba banány a ještě něco, co by mohlo nějak trošku díl vydržet. Tak se naberu. Tajně. Jo. Určitě. Proč stejně? jako zase nic jako trvanlivý jídlo, krom, jako to maso určitě není trvanlivý, to je prostě jako opečený tam, takže pokud ho nemáš plánu něco jako udit nebo něco takového, tak to asi neprojde ti. Ale je tam třeba chléb nebo tak. Edward vyzkouší něco exotického, dá si opičí mozeček, jelikož tam je opice. Můžeš, nechám ti to klidně. Dá si opičí mozeček. Já jsem na tebe bude koukat jenom jako... No, jakoby nasolený čekal hodně. Čekal jsem, že to bude horší, ale... Já si dám opičí stehínko. Chudná to jak kuře, všechno chudná jak kuře. Jsi to googlil, jak chudná je opice, nebo? Ne. Nechceš ochudnat, jako je to fakt zajímavá chuť. To úplně z jiného světa. Víte toho muže, jak se vás tak jako lehce prohlíží, i ti fialový kobry si vás jako prohlíží, jste salašové. Už zase. Máme asi nějakou chvilku na nějakou. Ale jako spíš jako na chvilku a potom jako se věnuju dál tomu jídlu. Spíš jako no samozřejmě, že na chvilku, vždycky se na mě kouká jenom na chvilku. Persi, hlavně... jaký naprůstavý cvrot, je kobří vesnice. Všichni na mě koukají, je to divný. Ty přitahuješ. Budíš. A to maso je vynikající. A ty ruce, ty vole. Chceš, má drahá sestro, se jít podívat po stromu, ať můžeme udělat ten klacek z blesku?
Já jsem ti to chtěla připomenout, až třeba půjdeme ven, ale jestli máme čas a ty už nechceš jíst, tak velmi ráda půjdu. Výborně. Jestli se na co mluvíte, vy ostatní? No, ty můžeš si brát, co se tady tady nějak zřívat. Jo, Geralt s Turpem tam nejsou, betově. Jakže tam nejsou? Mně je to jedno. Nejsou tam. Nejsou teď? My asi jdeme na jít strom. Tak asi můžou spát, že jo? Jo. OK, tak v tom případě, mezi tím, Edward přijde za tou paní Spocku a zeptá se, jako, kde je pokoj jejich přátel. Pokoj toho menšího pána, toho staršího, tak ten byl, ten je vyklizený momentálně, oni vyrazili docela časně ven. Ten menší říkal, že potřebuje sehnat nějaký speciální uhlí podle všeho na nějaký jeho experiment a vyptával se na nějaký kovy a podobně, takže vyrazili časně. Dobrý, já jsem se jenom lekl, aby nesl spolitejců, skvělou snídaní teda, ty opojíční mozičky, ty jsou geniální. Oni si odnesli nějaký maso v chlebu, s chlebem a takže asi budou aspoň tak trošku najezený. Tak to se asi s námi určitě shledají při cestě, děkuji. Určitě. Tak jo, Percy s Jasmine, vy vycházíte ven, Gorlak spinká, co dělá a Edward s Reglanem, co budete dělat vy mezi tím, co oni jsou venku? Tyro, tak co si Tyro, Reglane, promiň za ten turnaj. Já jsem fakt dostal Tyro novou schopnost a no, řekl bych ti, že ti dám tu víru, ale celkem se mi to líbí. Však neboj se, na příští souboj taky si je to vymyslím. Ale ti vymysl si něco zákeřního, ať mi to vrátíš, pak si to zasloužím. Byla prasárna. Já jsem to měl ale připravenýho na toho týpka s těma dračíma očima, ty vole. Jako chtěl jsem to takhle vrátit, tak jak jsem dal tebe vlastně a Gorlaga, tak jsem mu chtěl udělat takovouhle jako svěňárnu. Já můžu to udělat několikrát, takže ty vole. Tohle udělat u nás v aréně, tak bys nedopadl dobře. No, Ana, tak to víš, tak tam to je trošku jiná. To je pravda, vlastně to by nebyl jinačin, ale to je trošku jiná kultura tam u vás. A je to jinačí kultura, o tom žádná. Ale jestli budeš chtít, tak můžem si přišerat souboj o ten tvůj amulet, talisman. Ten si nechám. Ten si bojíš tady 14-letýho kuka. To víš, ty vero. Ej, už starší jak ty mě bojí záda, víš, ty vero. Ve 14 to by bylo jiný. Neposeram. Máme nějak čas, co plánujete, co bychom měli dělat? No tak musím počkat na Gorlaga, na Persil Jasmine a potom vyrazíme na sever, popřípadě najdeme tu modrou slunečnici, ať nám řekne nějakou cestu a můžeme si pronajmout ty povoz. To by bylo super. S tím, že když máme teda ten čas a já jsem teda už trošku přejezdanej, co kdybychom využili naše jmění, které jsme si nabrali a šli trošku jako nakupovat, ale kouknout se po zbraní. Chceš do speciálního obchodu? Tak na tebe Edward mrkne. Jako speciální? No, v tom, ve kterým jsi byl, tvoro, že chceš nakupovat. Nechci nakupovat děvy, chci nakupovat zbraně. Dobře, ale můžeme se podívat po nějakých zbraní, určitě v tom s tebou souhlasím. Děkuju. A nebudeme mluvit o tamtom incidentu. Dobře. No, hold. Nebudeme, dobře. Velp, a já jakoby jdu ven a prostě, no jako počkám prostě na Edwarda a chceme jako se společně hledat. Jo, tak jako asi, jako vyjdete a můžete vyrazit. Percy Jasmine. A stromy jsou všude kolem vás v podstatě, jestli chcete hned jako kousek od vás, hned jako pár metrů, jsou jako malý větvívky, nebo jestli chcete něco velkého, to zkušení, nebo jestli chcete jít mimo město, to nechám přímo na vás. Já jsem teďka zjistil spoustu nových věcí, ale stejně to uděláme tak, jak jsem měl zamýšlel původně. Vzal bych něco o kousek dál, aby to nebylo divný, a nejlíp, až se vrátí. Kámo, já jsem úplně blbě přečet svoji schopnost, kterou vysvětlím za chvíli, nechám to napětí buildit. Okay. Tak. A já můžu dělat velice zajímavé věci. Okej, okay. V tom případě tady nikdo není.
No, v tom případě tady nikdo není. Oh. No, my se tady za měl přepnout na druhý internet. Tím pádem... Já si upravím ještě spely, jaký znám. Po long restu můžu si upravovat spely. Jo, ty po long restu si můžeš právě nám. Jo. A já jsem zjistil, že jeden spell, který nechci, tak nemusím mít prepernutý. Jenom taková vsupka. Že... No, jaká vsupka? V lorově? Ne, vsupka, ne, lorově. Je vše tak večer a já se nudím. Co by člověk mohl dělat? Kouknu se na stream a tam vidím kroniku piva. Co to je? Kouknu se na to. Ano, jsme jaksi nová korporace, která dělá D&D videa a streamy. To je dobrá reklama, ty vole. Tak to víš, like si tady Fíla umí. A co to dělají? Hraju dračák. Co pro osmá session? Tato se na to podívám. A už je druhá série. Co budu dělat? Nebojte se, přátelé. Máme záznam ze všech našich D&D, co máme. Jak one-shoty, tak celé kampaně. Taky Dave'ův, taky můj. Můžete se zabavit krásný měsíc dopředu. Nebojte se, my vám neutečeme. Dívejte se na nás, my kronika u piva. Ale nekoukejte se na konec Galenportu, jinak budete mít deprese. Ne, právě na sem se podívejte. Tak jo, dobře, popojdete trochu dál mimo uličku a stojíte tam u stromu. Ale strom, udělej, co musíš. Strom. Tak jo. A kdyby jich bylo víc, tak se nebudu. No, ty potřebuješ víc těch, já myslím, že stačí jeden. Jo, já se ale... budu brát taky jeden. Dobře, no, tak jenom jeden. Tak jo, já neznám žádná blesková kouzla, bohužel. Takže tohle to bude poněkud složitější, ale aspoň ti můžu ukázat pár věcí. Mám tady tu knížku a ukážu ti knížku, stejně jako Gorlak, tam vidíš prostě takový jako plovoucí text, vypadá to jako by kdyby ta knížka žila a napíše ti ahoj. Takovým moc hezkým fontem. Trošku to ignoruj, hrozně ráda si ta knížka povídá. Tak či ona, co já můžu udělat je, že vemu jedno ze svých kouzel, příkladně tady vidíš, tohleto kouzlo se jmenuje Dračí dech. To je kouzlo, které dokáže vyvolat různé elementy a seslat je v takovém jako třeba jako žár, takovém, prostě takovém trichtýři. Jelikož si můžu vybrat element, tak jako element si vyberu blesk a tady ten element můžu potom předat jakémukoliv jinému kouzlu. Čili vemu tady ten kámen a sešlu na něj kouzlo, kterému říkám katapult. A sešlu na něj katapult na, jako second level, musím to takhle udělat. A dám mu jako typ damage lightning, aby jebnul do stromu. That's what I do. Ne, yeah, ale jako myslím, že to, jako dobře, když si to představím, tak já si myslím, že ono to trošku jako rozštítí ten strom celý, podle mě. A začne to, padat. To zní ještě líp, tím pádem máme víc kousků. Jo, a třeba jako zasáhnutý bleskem. A některý ty malý větve takhle jsou jako ohořelý takhle po zemi kolem vás, jako větívky, potom větší části, že jo, co ohoří, a jako potom část toho stromu, který tam prostě leží na té... Mohla by se říct, že jsem to trošku přehnal, možná, ale máme to, co jsme chtěli. A já se taky vemu jednu ohořelou větívku. Větívkem tak cca. Nebo bleskem ohořelou větívku. Já jsem ti nerozuměl, Segla, co jsi říkal? Kolik jich tam tak bude cca? Ono se to nespotřebovává. Přes 75, já nevím, jako to tě asi neřeknu úplně přesně. Tak to si jich vezmu třeba 15. Sure. Vem. A narvuje úplně do toho faglu. Ok, vidíš, že si Jasmine narvává prostě spálený doutnající kusy dřeva. To je trošku ofoukám. Pokud máš tohleto na nějaké kouzlo, tak ti stačí jeden, víš o tom, Jasmine? Jo, ale když to budu chtít. A to se jako nespotřebuje tím kouzlem? Ne, nespotřebovává.
OK, asi, zahodím asi. Já a vynechám si tu jednu. Tak to, to letělo hodně rychle z okna. Ale moc krát děkuji, bratře. Jo, za málo. To je maličkost. Pro tebe cokoliv. Okay. Spíš... je v tomhletom městě někdo, kdo umí dělat hrnčířství? Já si myslím, že určitě, naprosto. Určitě. Výborně, duhonají. OK, vydáte se na cestu. Kousek před vámi jde jakoby Edward s Reglanem. Ale vy si všimnete Geralta s Turpem, jak jdou, všichni čtyři si všimnete, jak jde oproti vám. Jsem rád, že jsme vás konečně, že vás vidíme. Hradní ptáčata! My tady máme ještě nějaké zařizování, takže pokud nás omluvíte. Úplně v pohodě, my jsme jenom vás chtěli jako jenom informovat, že my jsme se rozhodli tady zůstat. Že nebudeme pokračovat do nového začátku. S Turpem. A proč? Turp řekne, no, našel jsem tady jednoho svého známého, který se zdá, že založil tady jednu, že v novém začátku už založil jednu skupinu, jednu gildu, dobrodruhů a vydávají se na východ, se vyhledávají do místních džunglí najít nějakou fresku. Takže my jsme se rozhodli, že se k ním přidáme. A tak to je skvělé, to gratuluji, že kamarád takhle založil takhle skvělou věc, takže jste určitě... No vlastně to znamená, že jsme úplně nekycali zpětně. Jo. Není to ten Ivar? Ne. Tohle to jsou jakoby... zase, že tohle to jsou jakoby skupina jakoby různých lidí, který s tím nemají jakoby vůbec nic společného. Zase, že spíš jako dostali zakázku od guvernéra z Marího Háklu a hledají nějaký opuštěný chrám, který podle všeho chtějí nalézt a potřebují ochranu pro místní archeology. No, každopádně, Geralde, Turpe, Edward tím přijde, přeji vám hodně štěstí na vašich cestách. Mrzí mě, že bohužel se musíme rozloučit tak brzo, ale to, tady máte menší dárek od naší skupiny na rozloučenou a každému z nich dá Edward 100 goldů. Děkuju. Díky moc, řekne Goturp a hrozně nás to mrzí, jako měli bychom vás, jako nejradši bych s váma následoval, pokračoval ve vaší cestě, ale táhne nás to trošku jinam. Já to chápu to, teď. Já vás rád podpořím, chlapi. A tak se. Taky jste nám pomohli. Jo. A Edvarde, já s něma asi prudky a takhle ti takhle nastavím moji ruku. To pak Jasmin. Jak si taky prachy. Gorlach má víc, a jsi tam, ale tak dobře, tak taky máš taky. Ne, děkuju. Vypadat by se vážně nemělo. A myslím, že... Teď já si z toho dělám srandu. Turp se jako, že řekne, tak se uvidíme zase příště a odchází a Geralt, že přijde za Persy a za tebe Persy a řekne, tak podá ti ruku a hodně štěstí, mladý. Neumři v těchto divokých končinách. No, stane se, co se stát má, tak to řeknu. Myslím, že se ještě setkáme. Cítím to v kostech. Budu si těšit. Zbohem. Děkujem. A odchází. A vy vidíte v dáli skupinu lidí, asi tak dalších 10 lidí. Různých trpaslíků, lávových trpaslíků, kamenných trpaslíků. A lidí, kteří tam opravdu stojí a vydávají se směrem k východní bráně. Okay. A vedete, postupuje dál, stejnou ulicí. Tak co, kam jdeš, Jasmine a Percy? No, jdeme schánět nějaké přísady na magii. Nebo minimálně jo. No tak, máme velmi specifické potřeby. No, co jsem slyšel přece jenom tam u nás. No, neboli, to ví, že Segra vlastně taky studuje. Občas, když píše nějaký jména těch různých věcí, co potřebuje, to je neskutečný. A co jsem kvůli tomu musel udělat? Co je na tom nejhorší?
Co? No, to neví Česmin, že mágové potřebují různé jako věci, aby už mohli dělat kouzla. Jo, to už vím. A čím děláš větší kouzla, tak tím občas jsou ty věci šílenější, abych ty vědol se sehnal nějaký věci, ty vědol, aby mohla dělat magii. To jsem třeba takhle půl roku hledal nějakého blbýho pavouka. A proč si ho nehledala sám? No protože studuje a já jsem její hodný bratr a chtěl jsem jí pomoct. A jelikož jsem cestoval, tak jsem jí ho našel a poslal. Ty jo. Jo, občas to byla prdel. To věřím. Jako když jsem tam musel lovit nějakého ještěra, tyjo, kvůli nějakému zubu. No. I když proti tomuto ostrovu se to se nedá srovnávat. Nechápem. No, to je složitý to, možná se o tom někdy rozpovídám trošku víc, ale já si myslím, že většinu, možná Persio by to zajímalo, ale ostatní by to asi unudilo. No, já bych chtěl. Tak se blížíte a hrnčíř i kovář jsou vlastně na stejný jakoby ulici o kousek dál, jenom o tak o 5 obchodů a přes ulici na druhé straně. Ale jsou já ti to řeknu takhle, sepsal jsem si teďka seznam všeho, co budu potřebovat, já to si nechceš roleplayovat. Ukaž mi, prosím mi to pošli, prosím tě. Většina z toho se dá podle mě sehnat jednoduše. Jako, pošli mi to, já ti řeknu, ale... co jo, nebo co ne. Ok, ne. Okay. Persi, kdyby si něco potřeboval založit mu tak něco, tak řekni. Vím, že to občas jako není levný ty věci. A ne, Edvard, kolik chci nakrat. To je rekla, ne? Kolik jste si nakrat, sakra, když tady rozdáváte? Tak já nevím, já rozdávám pouze přátelům. Jasné, jenom mě zajímalo, kolik máte. Míň jak Gordlak mnohem. Ten si nakrat nejvíc. A o něco víc jak ty. No tak já jsem si vzal pytlíček, takže tady mám 62 goldů v kapse. No já půlku velkýho pytle, takže já bych ho nesl nějak normálně, takže mám 62 goldů, co si vzal tak malý pytlíček. Tak ano, tak mám prostě svoji malou brašničku, jako je vidíš, že je prostě plná ta brašna. Jo. No já to z několikrát znásob. Ale... I když ne. Hele, můžeš si přidat všechno krom cvrčka, chili a té ruky z hlíny. Jak to? Tady taky není hrnčíř, který dokáže udělat šity ruku. Ne. Proč neumějí udělat šity ruku? Neumějí. Ty si stěžuješ, že ty vole Wizard jediný, co kastuje Fireball, a to je taky jediný komponent, jak je dostanu. Dej si... Kolik mě to bude asi stát? Asi tak 6 zlatých. Tak to jsem v píči. Některý ty věci jsou trochu dražší. Připravení. Který? Kámo, kousek kůže? Tak oni ti to jako nechtějí prodat některé ty věci jako v malém množství, že jo? Co jim nevyplatí. To se jim vyplatí prostě se toho už jenom zbavit, protože to vyhodí pravděpodobně. Kámo, je to kousek peří. Přece po mně nebudou chtít peníze za kousek peří. Ne. I kdybych měl prostě najít nějakou zajednou retardovanou slepici. 6 zlatých. Tak ti za to bych měl mít i toho cvrčka. To dám za 4. To byla poslední volba. Ty vole, kolik si toho můžu koupit za jeden zlatý? Hele, asi všechno krom toho železného prášku, protože železný prášek jako úplně nemají. A chili. To jsou jako dražší věci. Jako okay. Pořád máš lidi, kteří tě rádi založí, ještě ti to říkali. Já to vím, ale já se schválně neptám těch lidí. Tak. Ok, roleplay, yes. Tak, protože kde tady pěstuješ chili v tomhle místě, že jo? O to chili nejde. Nebo to, že prostě kousíček ovčí vlny, tak to bude tak. A tak to nejsou ty drahý položky, zlatňáku. Že jo? To nejsou ty drahý položky, jako zrovna. Dobře. To bude tak... Jeden kopr. Ale okej, okay. Vy ostatní přijdete ke kváři. V jeho obchodě je pěkný, jsou tam pěkný šavle. Pěkný kopí tam jsou. Různé helmy. Různé taky talíře a vidličky a nože tam jsou, že jo, k jídlu. A taky kompasy. Dobrý detail.
Já bych mu to dal za 10 goldů, když se mu to nelíbí. Jen jsem do chatu, jsem do... Jo, jo, souhlasím. 20, aspoň. Náš být lepší obchodník prostě za 5, fuck you. Dobrý den, vítám vás, vidíte tam toho Salaše, toho kobřího člověka. S čím vám mohu pomoci, pánové? Dobrý den. Já bych potřeboval... A já vám ukážu svůj meč, jako ukážu ten Greatsword, co mám. Pěkný meč. No, je trošku už jako rozbitější a potřeba bych nějakou náhradu. My momentálně, bohužel Salašové nejsou úplně schopní tělesně zvládat takhle obouruční těžký meče. Ale můžu vám doporučit jednoruční meče, který tady máme pro vás momentálně jako. Jednoruční, to mi moc nepomáhá, jako vytáhnu prostě svýho longsworda, co mám. Můžu vám ho jako nabrousit takhle. Aspoň, jako můžu vám ho jako aspoň nabrousit, jako pokud bude potřeba naolejovat, aby se vám, a vyměnit kůži na vlastně na hledí, nebo ne na hledí, na rukojeti, abyste vám byl vlastně. Jo, jestli to zvládnete, tak jo, aspoň to, ale jednoručně nepotřebuju, to mám vždycky jednu sebe náhradní, kdyby náhodou. Jako pokud mi pomůžete ho držet na druhém konci, protože je pro mě moc těžký, tak vám ho nabrousím, yes. Není problém. OK. Já se takhle ho držím, prostě jednou rukou. A prostě on to tam nabrousí ti ho, vymění ty tu kůži na tom za trošku mnohem hezčí, než jsi to teďka měl, vyleští ti to. A máš úplně blejskající se meč, naostřenej. Oboruční meč. Easy. Tak já mám vstav pěšoký streng, jako já mám tyhle 19 streng, já se to uzdvednu, jako. Tyk 19? Jo, 19. No. Já jsem jako sice mladý, ale... Já vím, ty true. Kolik jsem dlužen? Dejte mi jeden stříbrný, to bude úplně bohatě stačit. Máte navracení? A hodím vám jednu jeden zlatěnek? Jo, určitě. Tady. 9 stříbrných pro vás. Jo, tak děkuju moc. Jo. A nevíte asi o nějakým jako kováři, který by zvládal takhle jako větší ty meče? Asi musíte se vydat do starého světa, mají nejbližší kolonie, kterou oni mají, je hned za velkou zdí, v malém háklu. A tam byste měli určitě najít jednoho z kovářů, pokud teda nemají nějakou v džungli nějakou pevnost. Takže na sever. Ano, prosím, ano. To mi stačí, děkuju moc. Díky. A jo, jsou, dobrá, ty chceš něco, Edvarde? No určitě, na ty longswordy máte něco lepšího než to, co mám také já v ruce, víceméně, nebo to i v pochvě, vytáhne a tak, jak mu to podá, víš, čeplí k němu, asi, bude, že to může tak, rovnou chytit za rukojeť. Taky asi vám můžu dát jenom úpravu, bohužel nemám asi momentálně nic lepšího určitě, pro vás. Určitě, úpravu o zbraně se má pečovat, takže asi na štít nebo na, no na štít se asi nemusím ptát taky, že jo. My moc nepoužíváme štíty, my jsme většinou lovci rychlí, většinou používáme naši bojovníci a stopaři používají překvapivé útoky a spíš používají kopí k některému tomu lovení a luky se určitě, štíty. Ale a můžete mi namazat trochu brnění k tomu přece? Určitě, není problém. Trošku, jestli mi teď můžete udělat údržbu. Není problém. Věcí. Dobře, děkuju. To vyklepe i nějaký prostě prohnutiny na tom brnění prostě, aby to měl perfektně hladký. Právě, děkuji. Opatrný na ten text, ten je pro mě důležitý, obzvlášť ta orkština. Samozřejmě, nebojte. Co to znamená, Edvarde? To je modlitba. Modlitba? Mhm. A... Tak to znamená. To je vlastně věc, kterou, to jsou věci, které říkal můj otec, když se loučil s jeho velmi dobrým přítelem. O co říkal? Pak ti to řeknu, to je lepší mezi námi, ono to je takový jako... Tak... Já bych to řekl, takový hodně smutný. Tak jo, na to je místo a čas. Tak snad si na to vzpomeneš. No určitě. Určitě. OK. Vycházíte ven. Ty si odejdej si... Kolik mám dát? Ty jsi asi, jako jsi měl celý to brně, jak si odečtě 3 silvery. Yes.
olej tady jako většinou mají, je tady všude prostě z těch stromů, takže to není úplně jako drahá věc. Já teď přemýšlím, kurva, co říkal ty vole ten Maverick. Okej, vycházíte ven. Co chcete plánovat teď? Jste tam na ulici, Percy si balí svoje věci do svý tašky. Tak dobrý, jdeme za Gorlagem a já bych vyrazil. Okay. Údržba byla pro mě nedá, takže... Gorlagu, ty se budíš ťukáním na dveře? Na tvýho pokoje. Gorlagu, maví se psem. Smrťák, smrťák, je tady smrťák! Takhle schodí tu děvku ze sebe a... Někdo to bude zbalit těch peněz. Gorlak podle mě není jako úplně jako voženský, jako to podle mě moc nezajímá. Gorlak. Ještě nevíme. Jo, nespojluj to. Gorlagu. U všech zasadek. Jenom chvílku jsem si chtěl spočnout po několika týdenním provázením džunglí bandou nebilů. Ani vyspat mi nenechaj. Ale už je poledne. Právě jsme tě nechali vyspat, Gorlagu. Dělej. Proč se cítím jako pytel, ben. Tak to už je, ale váš osobní problém. Ty máš snídaní. Hold, není času na zbyt. Musíme se vydat na sever. A musíme. Ještě se potkat, ještě musíme do jednoho cechu tady se poptat. Teda nám může pomoct. A jak nám pomůžou? Znají to tady? Nám, kudy se máme vydat, znají to tady. A nechci spochybňovat váš orientační smysl a... Ale... Chtěla bych říct, že by bylo lepší se někoho zeptat po tady tom pekle, co jsme prošli teďka. Nechci spochybňovat můj orientační smysl a tím to spochybňuješ tím, že jsi to řekla. Jo, to je geniální. Myslím si, že jsi vyhrála cenu v tom spochybňování něčích úmyslů. Cením. Díky. Víte co? Gorlak, vím, že jsi se probudil teďka. A my tě to velmi respektujeme. Jako s mapou umíš asi nejlíp z nás, ale v té džungli to je prostě jako jednoduchý se ztratit. To je pochopitelný. Však to je jako na moři. To není o tom. Nemusíš se to brát tak k srdci. Jo? Tak to se divím, že vám to na moři jde. Zas někdo vtipný, že vole, chci tě vidět tebe a za kormidlem, jak se budeš... No, takže tak musíme na sever, to jsem se dozvěděl od kováře, musíme na sever. Tak to víme. Tak to víme celou dobu. No, ale máš pravdu, Reglane. Jinak si asi Gorlak všímá, že je... Ne, nevšímám, je to úplně jedno. Je to úplně jedno, mám to v piči. Tak jo, jdete všichni? No, asi určitě. Ok. Dorazíte k modré slunečnici, najdete to docela lehce, tyhle ty ulice jsou docela velký a ten vývesniční ty o to větší. Dva muži, salašové, tam stojí, jeden z nich, ani se si povídají. Jdete se zaregistrovat k nám do gildy? Dobrý den, no, možná příště, teďka si potřebujeme nejdřív dostat do nového začátku. Ideálně. Jo, tak to přesně pokračujte tak. Dovnitř. Bude vám někdo přidělený, kdo se odváží cestovat za hranici. No, že bychom se jako chtěli jsem odvážit, ale ano. A vidíte, že tihleti z nich mají, jsou zeleně pobarvený. A když vyjdete dovnitř, tak všichni z nich ty kobry jsou zeleně pobarvený. A přijete k tomu a takový starší salaš se vás prolídne a říká, co pro vás můžu udělat? Nenabíráme nový lidi momentálně. My tady nejsme na náběr, mé jméno je Edward Kukrašer a potřebujeme se dostat zpátky do nového začátku. Dobrá tady. Kdo by byl ochotný, jak se otočí, vytáhne si takovou knihu, prohlídne si ji. A říká, ok, mám tady jednoho specifického člověka, který myslím, že by vás mohl dopravit na sever. Ale je momentálně mimo město, tak můžu vás za ním vyslat, najde do džungle. Jenom se zeptám, nejmenuje se ten váš specifický člověk Ivar? Ne, s Ivarem a jeho skupinou my nemáme nic dočinění. Projeli si naše služby na stopování a ohledně a mapování okolí, ale ne, jenom jako zákazníci, nemáme si. Dobrý, že to nezajímá.
Ano, a proč to chtějí stopovat tady okolí? To jsme se neptali. No normálně, mapovat nový území. Dobře. To je normální, to přeci jenom ať potom tady můžeme jednodušeji cestovat, že ano. Pravda. A kdo to je, jak se jmenuje, kde ho najdeme? Jmenuje se Gurut, je ještě se Narem, jsou na východě, jsou momentálně. Když pojete na jihovýchod chvíli, tak najdete průrvu v zemi. A u té průrvy k zemi, počkejte, měli by tam vylézt, nebo je to už cestou sem, oni tam hledají jeden specifický kámen, který tam má být uložený. Jaký kámen? Oni mapují, podle legenda se má nacházet jeden takový krystal a náčelník našeho státu, našeho města se rozhodlo, že ho chce, takže my mapujeme ty jeskyně, které jsou v té průrvě momentálně. Každý týden tam posíláme jinou skupinu dvou lidí. Dneska je jejich čas. A už tam někdo umřel? Ano, ale jako není to zrovna něco, čeho bychom, s čím do toho nejdeme. Jsme dobrodruzi, že ano, takže s ním počítat, je to riziko prostě toho, co se děje. Hold, občas, když riskuješ, tak si budeš občas pálit. Bohužel on je jediný, který zná dostateční mapování až k novému začátku, i ostatní se odmítají vrhnout daleko na sever od té doby, co tady jsou noví cizinci. Některý z nás umřeli totiž, když jsme cestovali na sever do džungle, některý gengy. Vašeho národa loví nás. Aha, dobře. Když hodně z nich bylo povražděno z těch skupin, takže... To zní nebezpečně tam. Pro vás je to možná bezpečnější než pro nás. Já jsem se chtěl něco zeptat. Notes, yes. Kolik nás bude stát ten novíček, co bude s náma? A to nechávám specificky na něm. To je jeho jediná schopnost, kterou umí, dělá jako jediný z naší skupiny, takže co si on řekne, je na něm. On potom dává 20% taxu nám do gildy, potom na konci. Takže nechci ho krást? Já si myslím, že on je docela, je to mladý kluk a takže myslím si, že ještě nezná skutečnou hodnotu takových služeb, jako by si mohl o ní vůbec říkat. Super, a mám takovou otázku, jakkoliv jste místní dobrodruzi, tak já taky jednoho takového dobrodruha víceméně hledám. Mm-hmm. Neříká vám jméno, Nero něco, a trochu popíše víc, nějaký základní rysy. Nesetkal jsem se s někým takovým momentálně. Nevadí, já si jen tak ptám. To je pořád. Z vědovosti. Ale i tak děkuji. Za málo. Tak co skupino, co gorlaku, počkáme nebo se vydáme na svojí pěst? Já si myslím, že doteďka jsme to celkem zvládali. Já si taky myslím, že můžeme jít. A ještě ušetříme. Tak jako, asi myslím si, že o peníze tolik nejde, ale... no. Každopádně to bude možná rychlejší. Nechci vás urazit, ale my máme fakt naspět. To bude v pořádku. Bůh s vámi. Jaký? S vámi taky. Bůh ze mě. To je docela důležitá otázka. Bůh Oras, to my uctíváme. Koukejte na naše barvy. V zemi jsme neviditelní, se zemí jsme jednotní. Takový jsme my. Pěkná sračka. No, omluvám se za svýho přítela, no jako úplně není ten typ, který věří v bohy, ale... Já věřím v bohy. No, tak asi má svýho boha, který je netolerantní. Ne, jenom říkám, že ne, to je sračka. Ne, on věří sám v sebe, on si myslí, že je bůh. Ne, to není pravda, jenom prostě říkám, že bohové jsou kovnu, že se tak vám nikdy nepomůžou. Vždycky se ze všech sraček musíš vymotat sám. Co jsi vám říkal, jak jsem jednou byl připadaný bandou pirátů? jestli se nám to někdy říkal, tak tě onak bychom měli vyrazit, pokud chceme jít sami. Každopádně nebo... děkujeme za vaše služby, přijímám. Moc krásný den a mějte se. Taky, naschledanou.
No ale klidně nám to můžeš říct, no, Gorlagu, tak takhle, když říká Edward, když vycházíme. Samony. Pokračujete. Dobře. Okay. Jednou jsem byl takhle. Vím, že jsem byl. V hospodě. Bylo to krásný večer. On ví. Ten den bylo všechno tak, jak se má a zdá. Ale přiletěl za mnou jistý můj kolega a řekl mi: Gorlaku, Gorlaku, tomu neuvěříš, mám pro tebe kšeft za všechny prachy. Musíš přijet do starého světa, vyzvednout tam nějaký bedny, to je jedno, nějaký bedny, a pak bandu debilů, který ještě ten dáš poplatek, že to je sveze, a vyděláš na to dvakrát, není to úžasný. A to jsem řekl, tak jo, tak jo, já na tom vždycky rád vydělám, že jo. A tak jsem měl. Jel jsem zpátky, bylo všechno v pohodě, stalo se spoustu věcí a pak nás přepadli piráti. A skončili jsme na ostrově, kde jsem potkal, a jo. A jo. Jo, no. A jo. A my jsme povědomě. Upřímně, tohle to je pravda. A pěch tě to bolí. Vážně, jako mně přijde, že trochu si kecal tam, ne? Ne, ne, nekecám. Furt se ma zokrát. Směj se tomu. S tím pytlem zlata, ty vole, na rameni. OK, pokračujete dál. Asi 3 hodiny cesty vám to trvá, je pravé poledne a vyřazíte k obrovské průřvře. Ta průrva má na šířku asi 100 metrů a asi tak přes... 100 metrů, kámo, to je hodně metrů. No, asi. Jakože hodně. 100 metrů je jako... To hodně metrů. Kanion prostě. Kdo rozhodl ze smeky kanionu? Jestli to chceš říct takhle. Jestli chceš být terminologický. Vidíte provazy, které jsou obvázané kolem... Dva provazy, které jsou obvázané kolem stromů a míří jsou dolů. Taky tam je jedna jakoby malá taška. Jedna taková malá taštička tam je ještě u toho, zabalená. No počkej, akorát my jsme šli na sever. Vy jste nešli jakoby k té průřvře? Ne, my jsme šli na sever, protože tak to, sorry, prostě, to, je můj to trvá dlouho. To je můj fuck up. Okay. My jsme nešli za tím týpkem, si jebli. Se omlouvám, to je můj fuck up. No to je tvůj fuck up, no. Okay. Protože máš tady místra stopaře, kámo. V tom případě... Mě zajímá, co je v té taštěce. Toto ne, to jsem posral, to, no. To nevidíte žádnou průrvu v tom případě. No. Jdete na sver a... A já se ani nepozoukáš, ty bro, tak to si... Přemýšlím nad hypotetickou taštičkou, která by někde mohla ležet. Je... Vidíte v dáli... Asi ubednou 3 dny. A vy v dáli vidíte... projete a vidíte vesnici. Můžeš si dát long rest, jo. Vidíte vesnici, která je... který se blížíte. Další slezská vesnice podle architektury. Jo, my máme tu mapu vlastně. Tyjo. No já se zeptám, může se dát inspiration? Jo. Fakt? Dík. Nice. Za co, kurva? Já nevím, že mám inspiration. Hojte si perception check. Mada píču. 4. Jo, inspiration check. 18 plus... Inspiration. Perception check, perception. Je perception, 20. No, non-natural. OK. Percy, Jasmine, Reglan, dobrý. Percy, Jasmine. 8. Jasmine debuje. Já se věnuju své knize. Okej, Gorlagu, Reglane, vy si všímáte, že tam není žádný světlo. Není žádný kouř, není z té vesnice. Aha. To je divné, vždycky jsme přicházeli k vesnicím, tak viděli jsme aspoň kouř nebo takhle. Taky to vidíte někdo? Aha, jo, koukám, že vy, pane Percy, jste zažené do knížky. Edward, nikde, Percy čte si svoje spely, Gorlak ty vole nevnímá. Kam se ztratili? Jasmine má hodně. Ne, já tě vnímám, jenom víš, já jsem teďko dostal takovej sen, kde si prostě musím koupit nový hadry od jednoho typka, kterého znám, takže jde mi chvilku. Hadry?
Ach jo, já jsem chudák. Jedno. Parto, buďme opatrný, byť tady... Počkáme Gorlaku na ostatní, až přijdou. Nevím, kam se vytratili. Já jdu se mrknout. Každopádně, Percy, já si myslím, že... Máš pravdu, to je velmi divná událost a... Měli bychom si přiblížit opatrně, co když tam jsou lidi, kteří potřebují pomoc, jako... Šel bych zjistit, co se děje. Ano, k vesnici. A jo, tamhle. Kde svítí tam světla nic, to je to... Tak to říkal tomu dobu, že nikdo se neposlouchá? Asi tam nejsou. No já jsem tě poslouchal a já si souhlasím, že máme jít právě opatrně. A tady, já jsem tě neposlouchal. Vrční pauzu. Tadatataratataratataratata. Ještě tady jem, ale nemám tady teda zvuk. Ach ano, ten internet není internet. Večer se tak nutím a rád bych koukal na D&D. Co mám dělat? To ale nevím. Kéž by byl nějaký skvělý pořád, který by se dal sledovat velmi jednoduše na mém počítači přes internet. Neznáš nějaký takový? Ale teď, když o tom mluvíš, tak jsem si vzpomněl. Můj kamarád mi přesně říkal o Kronice opiva. Říká ti to něco? Co to je? Co to je? To zní skvěle. Je to prej nějaká nová skupina, která na Twitchi pravidelně streamuje D&D. Tak, potřebuji by to nevěřit. Kde je najdu? Neříkej, že na Twitch TV lomeno Kronika opiva. Ale ano, přesně tam. A všechny jejich záznamy vidíš přesně na Twitchi, anebo na YouTube Kronika opiva. Už se dívám, neuvěřitelné, děkuju. Tohle je úžasně, my jsme měli natočit, ty vole, upřímně, jako nějaký. Aby se to tam rozestřihnul, prostě vždycky. Ten by to prostě úplně, ty vole, pásnul mi ten mic a já jsem věděl. Já jsem věděl prostě, co musí jít. Tak, pokračujete, blížte se. Asi všichni vnímejte aspoň trochu, i ty Dominiku. Já jsem si objednal hadry, kámo. Já vím. Sorry. Já tě slyšel. Já řeším svou knihu. Hned ti říkám. Přibližujete se zpátky k té vesnici. Tohle to asi všichni z vás, krom Percyho, vidíte, že ta vesnice je... No všichni to vidíte, všichni vidíte, že ta vesnice je prázdná. Detect good and evil. Můžeš si to dát, samozřejmě. Ale co vidíte, je muž, Slash, na hlavní budově. Vyzdá se, že jeho tělo je rozdrceno a vykrváceno v postoji, jako jste našli ten oltář na tom ostrově. Takže je to znovu tam ten černý plamen, teda modrý plamen, to byl týpek, nebo píče, já se nepomocím. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Ten rituál, víš co, jak to prováděli. Jaký rituál? Byl tam ten drak. Jaký kultisti? Tohle to spíš vypadá jako ta socha, kterou jste našli na tom ostrově. Ty myslíš ty nefádiový poskoky, co jsou. No jasně, Jak se spojíte tak, jak chcete, ale tohle to je jakoby vypadá to, on je tak rozsekanej a přibitej k tomu baráku, tak jako vypadala ta socha, kterou jste našli, když se vy se vyplavili na tom ostrově. Percy, ty jsi tu sochu neviděl, protože jsi spal a byl jsi v bezvědomí v ten moment. Takže jako Amon-Ra vypadal. Mm-hmm. Ne, to je Nefarius. Protože to byl Amon. Ani hovno, to nemá za Amonem nic společného. Ne všechno, co je tady, má něco společného s Amonem, ten je mrtvej, vole. Ne, tak já si spojím na tu sochu, víc to byla. Ale to byla socha v džungli, ne na ostrově, ty debile. A ta socha byla jako kobra, to ne, jako, takže... Je, no, vole, co to... Jo, to táš Amona, piču, dám ti facku, vole. Co to táhá ten Nefarie, vole? Nefarius byl jeden z přátel Mavrika, ale co to s tímhle tím má společného? No... Jiný Percy, může to mít hodně společného, když se nad tím tak přemýšlím zpětně. A je to asi kurva velký průser. No, těžko říct, nevím úplně, co se stalo s Nefadiem. Protože, tak se vrátili všichni, kromě něj. To se z mě stalo, jako není, jako, na tady to úplně důležitý, ale... Tak trošku ho začali uctívat různý lidi a ty... Kultisti!
jeho oběť vzali úplně jiným směrem, jak měli. Já jsem tady taky částečně kvůli tomu, abych zjistil, co se děje, ale jestli to je v jeho jménu, tak to potěš, ty jo, Nefadius. Ach, chudák. To musí vidět a kroutit hlavou. To teda. Já nevím, o komu prostě mluvíte. A teď? O kultistech. O kultistech, o těch lidech, co tady co udělali. A jinak poznává Edward ten rituál, jelikož má celkem... Je tady evil aura kompletní v tomto místě. Kompletní evil aura poznává jako trochu něco z toho rituálu, jestli mu to přijde jako nějaký známý. Ne, tohle to vypadá úplně jinak, tenhle ten rituál. Ani já? Ne, ani Jasmine. Na nic nesahej. No teď jsem chtěla říct, že bych si to tam chtěla jít trošku. Ne. Pneu fantastice. Na nic se nebude stát. Přísám bačku, ne to je bačku. Jestli zase šáhneš na nějakou divou věc. Nebudeš šáhnout na divou věc. Už jít rychle šáhnout na ten oltář? Nebudeš šáhnout. Jasmine, jak běží prostě. Nemůžeš, jako jestli jdeš Jasmine, tak sorry, jako Edvardě, pokusí si. Já jsem chtěl poslat zprávu. Jako relativně jemně chytit, pokud budeš pokračovat, tak tě bude trochu... Tak přitvrdí. Jasmine si dá dexterity saving throw. Tak to jsem píči. Počkej, dexterity saving throw, to si házal. Jak dexterity saving throw, co jsi stihla udělat tu vteřinu, co jsem byl pryč? No ona utíká k tomu. No chtěl jí šáhnout a šáhnout na ní. Vole, píču utíká, ty vole, padám na zem a kástím na ní levitate. Prostě bude se zítat ve vzduchu. Okay. Vole, kurva. Pusti drží, jo. Můžeš plavat v tomhle vytejde. Nemůžeš, protože ti drží jedna. Vidíte, že jsme nějak plavat, se za ní plavat. Plavat nefunguje. Dobře, no tak... Nikam nejdeš, Jasmin. Ale tak si to, jak si tam třeba dělám kotrmelce a prostě si v tom hraju, nevím. Aspoň se za chvíli zabaví. Prostě budu dělat jako, že nejsem nasraná a budu si to užívat, ale až se dostanu dolů, tak počkej. No, proto tě nepouštím na zem. No, každopádně by šel dál. Edward, takhle veme Jasmine, takhle veme Percyho do druhé ruky, protože tak je celkem kurva silnej. Já bych šel dál. No, ty mě bereš? Okay. Jo. A bere někdo mě? No právě, no jako... Ty jsi jako balónek tě prostě nosí. Jo, ano. No tak ho zkouším mlátit. Ty jo, pus mě dolů. Jasmine trošku v klidu, ty bro. Já nevím, co zase vymýšlíš za blbosti, ale ne znovu, prosím. Ježíš, teď by se nic nestalo. No, minule se stalo celkem dost věcí, jak teď jsem se fakt chci vyhnout. Ne, nic se nic nestalo. Přeháníte. No naštěstí se nic nestalo. A pokračujem takhle dál. OK. Pokračujete dál na sever. A uběhne další den. A kolem 9. hodiny dalšího dne. Ten další den asi už všichni jdou normálně. Dobře, tak. Mlátím Percyho. Opravdu mě mlátíš? Kudák, tyho. Invalida. pokud mě mlátíš, tak jako... Já toho moc nevydržím, takže... Ne, tak jenom lehce po hlavě. Já toho moc nevydržím, já jsem z papíru. Pravda, neče vždycky nabombí, ty vole. You fucking mate. Hele, a jo. No. Dobře, no tak jdeme dál. A budu zpívat. Budu si zpívat cestou, asi. Vidíte, pokračujete dál. A jak tam sedíte? A to si k mě Edward přidá hajkomi. Hele, začnete asi tábořit. Pořád vás čeká ještě týden a půl cesty. Ale slyšíte chrachot, prostě mezi listma. Kouknu se tam, kde to slyším, tajně. Řekl jsem rachot. To zase si koukají všichni. A vidíte, jak se takhle, vidíte dvě ruce. Jak se takhle rozlodí a vidíte lávovýho trpaslíka, jak projde, jeho zářivý, svítivě bílý oči svítí dopředu, magma oči svítí dopředu. Oh, konečně jsem to našel nějaký lidi, co jsou hry, stejně jako já. Oh. Zpětně, to by Edward viděl.
Lávový trpasíci jsou ještě normálně naživu? Jo, jsou. Oni jsou jako momentálně pod protektorátem, že jo, Talijského císařství momentálně. Oh, můžu se k vám přisednout? Ahoj, jo, jak jsi se dostal z protektorátu? A ne, tak my jsme na kontrakt, na dobrou, na výpravu a jsem tady už 2 roky v podstatě. Jste tady, jste se taky? Míříte na sever? Jste byli nakupovat? Míříme na sever, ale z jiného důvodu, to je jedno. Asi jste museli nakoupit, Agua, museli jste asi nakoupit, vidím, že 2 z vás mají velký pytle s nákupem asi. Nějaký dobrý věci jste asi od Komeru museli koupit. Ne. Na ty pytle se nedívej. A myslíš mě, tak je to jenom malej váček. On myslí z toho, jak se jmenuje ten kokot, Edwarda a Gorlega. Jo, jak máte ty pytle s čověcma. A nebude vám vadit, že tady s váma chvíli do rána přečkám, já jsem Dogur, moc mě těší. Bude mi to vadit. Persil Armelia, těší mě. Ale mě to vadí. Proč to nebere můj názor, mě to vadí. Gorlegu, proč to vadí? Protože se ptal na naše pytle a to mi vadí. Oh, nemám bohle. Rád. Prosím vás, nejsem ozbrojen, jak bych vás mohl nějak na vás zaútočit, to ne, já jsem jako, jsem se jenom ztratil, já se hledám zpátky do svého kempu. Odkud jdeš? Takže ty se ztratil, jo? Šel z východu. Z východu, a tam je ta vesnice? Ne, tady ne. Tady ne. Hory, tam jsou hory. Z východu, jo, a jako, jak jsi se ztratil, jako, to jsi byl se skupinou, no. Nebo... Tak nic, to bylo takhle. Naše skupina se vydala na východ prozkoumávat takové jeden chrám, který jsme tam našli v podstatě. A kvůli nějakým pastem, co tam byly, tak někteří z nás umřeli, to je nějako zbytečný. A když jsme vylezli ven, tak jsme tak obrovské monstrum se začalo přibližovat skrz džungly. Úplně ničilo stromy jako párátka a tak jsme se rozutekli všichni, jo? A teď se snažím jakoby najít zpátky svůj kemp. Náš velký tábor. Edward mu nevěří. Já mu to věřím. What the fuck? Proč? Jaký by byl jeho záměr? Jako Edward mu nevěří, protože se potkal tu vesnici před chvilkou a je trošku jako na špičkách s kýmkoliv, s kým se potká. Já mu taky nevěřím, doslova mi chce šanu na moje peníze, hajz lidem. Investigation. Jo, to je minus 1, takže 16. Mám si taky něco hodit? Ne, insight, to není investigation. Insight, máš tam? Já minus 1, takže 16. Okay. Investigation, jo. Investigation mám taky minus 1, takže to jedno. Já mám 12. Gorlagu, cítíš, že ti fakt jako nekouká po penězích. To mě nezajímá, co to formuje peníze. A Edwarde, ty cítíš, že jako nějakou část zatajuje, ale z velké části mluví pravdu. No tak to je nejdůležitější. No, tak no. Pokud si neutekl jako své skupiny a nenechal jí na holičkách, tak se asi nic neděje. Tak mě napadlo, když nemáte zbraně, jak jste se jako dokázal obránit v tady té fauně. Věřím, že něco musíte mít u sebe. O, to ne, já jsem totiž, když jsem přistoupil, tak jsem se přidal do jedné skupiny, která učí místní bojovat, víte, a schovávat se v džunglích, takže jsem nenápadný. A díky tomu, že jsem dlouhou dobu vyrůstal v Černé hoře, tak jsem zvyklý chodit ve tmě. Že většinu času se schovávám před většinou monstrama a dotyka jsem přežil, no. Cestuju tak týden. Taky jsem se naučil jíst červy ze země, což jako je úplně nechutný, ale bylo nám to doporučeno, že když se dostaneme do takové blbý situace, že máme jí sníst a no a taky pít vodu z listu z eukalyptovej. Tak to vás naučil aspoň celkem dobrou věc na přežití. No, červy nejsou dobrý. Fuj. A tak aby tím zahrábne do kapsy, tak asi vytáhne ty červy. Chcete někdo? Ne. Takhle, vidíte, takhle se mu hejbe ten červ v té puse, prostě mezi těma zubma. Naštěstí jsem takhle jakoby, zub. Já si trošku ublinknu, ale udělám jako... dobrý.
Asi bych to pochopil v nějakých jako drsných situacích, jak jste popisoval, ale my bychom se rozdělili o jídlo. Hej, každý za sebe. Jako, já jsem díky, že jste mě tady mohli, že konečně můžu být v teple během noci u ohně, v bezpečí, že? Ty ani neumíš udělat oheň, ty jeden... Ale umí jíst červy. Čemu ti je jedení červu, když nejsi schopen si udělat oheň? Jako oheň bych asi zvládnul. Očividně mu to funguje. Já si myslím, že zrovna on by byl schopný. Lávoví trpasíci jsou velmi dobrý, no, vynález bych řekl. A samozřejmě, pokud já bych to zvládnul, ale já bych u ohně stejně usnul a pak by mě něco mohl třeba kousnout do krku, víte co, takže jako to nehodlám riskovat. Že by nějaký had přišel a tadyhle ze skupinou, když někdo je vzhůru, tak můžu spát, že jo, samozřejmě, takže to je jako lepší. A teď to v týde, znovu můžeme říkat, že tady jsou ty, kterou vám přinesli trpaslíci. Jako, když si vám tady fakt vaním, tak já klidně půjdu dál, jako jo. Jo, můžeš. Ne, jako jo. Ne, v pohodě. A jestli chcete? A jestli mě tady nechám, tak já jsem nechám u nás, přimluvím se u vás, u nás v táboře, máme dřevěný palisády kolem toho tábora, vysokaný v džungli. Tam budete moct přerusovat, nabrat novou vodu čerstvou, nabrat čerstvý zásoby. Proč jíš červy, když tady máš kemp blíž? Jsem zvyklý už, jsi na zvyku. A ty jsi říkal, že jsi se ztratil, jak se za nás přimluvíš? Já doufám, že ho najdem, když... Víte, jak se dostanu na sever? Tam tím směrem. Já, děkuju. Jo. Každý mi ochrnu ty červy. Já se prostě přesunu o kus dál a jdu si čachrovat s knížkou. Já se nechci koulat. Nemám, ale nechám to na Gorlagovi. Jako ochutnám ty červy, předpokládám, že jsou prostě humus. Červy. Já jdu doslova, jestli tady budeme přespovat, tak já jdu kopat díru. Jako doufá, že do ní vleze, nebo co? Ne, že si zakopat mi poklad, ne, co tady píčo nechám. Já se prostě nechnu tam hlasit stealth, ten čurák mi neuvidí. Víte, ne, v podě, on jako tam jenom sedí, kouká do toho ohně a řekne, tak až bude moje chvíle na hlídání, tak jo, v podě, tak mě zbuďte. Co na to, vole? Dobrá, o těch červech nekecal. Ok, tak jak... Vylej kapsy ty červy prostě. jak to bude s lítkama? Já si klidně vezmu teďka. Dáme každý dva. Dáme prostě... Po dvou, kolik nás je? 6? Počkat. Ne, už 4 jsme, 5. A já si, no, budu, šest, a já si budu malovat. 6 vás je, no. S Itrilem je nás 6, no. Jo, s Itrilem, no, ne. Tak Itril může lídat celou noc. Tak jo. On to ne, zvládne. Po dvou, třech hodinách, no. Tak já hlídám teďka a vytahuju si skyt z papír a budu si malovat. Tak já když budu s tebou česmi. Dobře tady. OK. Já si vezmu druhou hlídku, jestli bude ještě někdo se mnou. OK, Gorlagu, ty jsi zakopal svůj hrob. Tak já půjdu s tebou asi. Ne, já to mám udělat, já se to vyvěsil úplně nekam. Hej, poslouchej, Fivet plan. Já jsem vykopal tu díru. Teď ho máš jsem... po hlavě toho trpazí. Řekl se mu hlavu. Ne, já bych nikdy neubližil živé duši, víš co. Ale... Cože? Je? Drž píču! Teď jsem ztratil svoji myšlenku. Jo, já vezmu ten pytel, dám to do té díry, pak to jako trošku přihrávnu a lehnu si na to a dceru na nějakou hlídku, protože hlídám moje peníze. Během noci... se nic jakoby neděje. Hodil jsem 19 stealth, jo? Jo, neboj, pojďte on jako... A ráno se probudíte úplně, že to je úplně jako jsi krknutí, úplně hrna ohromně na hlas a to vás prostě probere brutálně. To má co společného s tím stealthem, vole. Nic, říkal jsem, že ti nevěnuje pozornost, absolutně, vole. Tak čemu jsem to mazil? Prostě jsi dement, vole. Jsem toho předtím, jak jsem ti řekl. Ne. Jmenuje Karel. Pardon, dobré, ano. Já si ráno ještě domaluju ten obraz, co jsem kreslila během hlídky.
No, stejně, miluješ moc pěkně jasmin, ty jo, jako... Ne, tobě to neukazuju. No, kolik máte, že těch červů? Ještě mám jednu celou kapsu. Byli jsme spolu na hlídce, myslíš? Jo, já jsem byla, já jsem ti to neukazovala. Ale pojďte se mnou. Tak v tom případě... Já mi co ukážu. Nic. Pojďte se mnou, pane orku. Přijde k jednomu, přijde takhle kus, kde leží gorlak prostě, a začne takhle ťukat na ten strom, pod kterým leží. Víte, je dutej. Tak musíte najít specifickou tuhletu místnost, vzít kámen a udělat trš, až ne, padá takhle tříská kůra, padá na tebe gorlagu, jak tam spíš. Proč to dělá? Vytahuju meč a... Bereme jídlo. Tak víš, jak zahne na to ruku a říkáš, jak jídlo, a ty vytáhne ty obrovský červy prostě z toho stromu. Co to je? Já jsem viděl... Dobrý, my máme jídlo. Doslova, můj kuchař na mý lodi dokázal udělat větší blafy, než ty vytáhne z těch stromů ty jedno hovado. Třeba, hele, jednou v něm bude med a pak se nepodělím s tebou. Ne, víš co? Víš co v tom bude? To až se vysereš, tak to bude připomínat med z jednoho vadu. Já na to nemám. Lidi v těchto končinách nechápu smysl toho, nežer červy, vole. Proč bys si žral červy, ty nekorektní hovado? Pane kapitán, já jsem taky pojídával červy, jsme byli v nouzi. Neříkám, že to je úplně jako nejlepší pochopka. Vy všichni tady jste podělaní červožrouti, seru na vás. No, tak furt lepší být červožrout, než vymýšlet si příběhy, o které se ani nestaly. Co tím chceš říct? Ty mě tady z něčeho osvědčuješ? Ne, já vás neosvědčuju, já vás obviňuju. To je skoro, to stejný. Nechod na mě s těmato názvama, kterýma já vůbec neoplývám, ty nevděčnej... Víš co? Já se nemusím nějak obhajovat, já jsem moudřejší a ustoupím. Ty vole, tak to jsem nečekal. Tohle to je ovšem zvrat. To je zvrat, ale... To jsem nečekal. Ale jako regulér, já to nechci úplně kazit, ale ovšem úplně nekecat, něco z toho je pravda z těch příběhů. Něco, ale ne všecko. Oh. Tak to ano, já jsem aspoň nežudskou skoro celý svůj život v jámě, takže... A vy si jako myslíte, kudu, že za to můžu? Si budu zdrhnout dřív, No nemá cenu se hádat kvůli takovýmhle blbostem. Já se s nikým nehádám. Já bych pokračoval dál. Přesně. Dobrá? Uražujme přesně. To mi jednou připomíná, jak jsme se poprali v hospodě. To by byla šlamastika. Pokračujete v cestě na sever? Počkej, já to chtěl doříct, ne? Málo času. Já hlavně vnímám, já jdu do předu. Ty jak málo času, však nespěchat nikam, ne Lukáši? Mám málo času. Ne, nemáš. To jsme tak jednou seděli u nás. Já krátký večer. No, a pak? Ach jo. A pak to mi neuvěříte. Pak se strhla mela. Normálně lítali stoly, židle, korbely, všechno lítalo. A v tu ránu, kdy to nikdo nečekal. Se někdo ozval. Bacha, strážný. A teď by si všichni zastavili a říkáme, ale tady nejsou žádný strážní. No a to byl vtip. A všichni jsme se sváli a pili jsme dál. Kámo. Do gur se tak jako koukne na tebe reglané prostě a na Edvarda. Co to jako mělo být? Neřešte, pojďte s náma. Jenom poslední dne. Do gur, jmenuji se do gur. Poslední dnech mám pocit, že se bude hodit silence, jakož to spell. Do gur. Jak já prostě jdu a jsem jako rozčilený, tak jako vzpomenu si prostě na své časy, které jsem zažil v jámě, jak někdo řekl. A vezmu si takový ten amulet, který mám rozbitý v kapse. Já jdu za Reglan. Jaký přístroj, mám tak jako... Edward určitě pokračuje taky, ale... Reglane? Jseš v pořádku? Víš, nemám rád, když někdo si hraje na někoho prostě, kdo je výšem, kvůli tomu, že nešel v úplný jako chudobě. Tomu rozumím, to, co řekl, nebylo zrovna hodné. Určitě nejseš nějak
špatný, ok? Jseš super. Souhlasím a poplásním tě po zádech. Jo, jste super, ale fakt silný chlap podle toho, jak vypadám. A tě poplácá zmačený biceps. Jako, štípne to, no, ale... Hele, jinak Edward, jestli nahlídnul a jestli to jako viděl nějak, což jsem se určitě snažila, aby to... Edward je zvědavý hovado, takže by se asi trošku by něco málo viděl. Jsem slyšet, já už jo, mě někdo volal, pardon, jak jsem na tom telefonu. Ne, tak já jsem si kreslila ten večer, jak jsem ti dala pusu a kreslila jsem mě a tebe, takže jestli jsi to náhodou viděl, co jsem se snažila, abys to neviděl, tak když tak tam bylo tohle. Tak to se občas začervená, když se na tebe půjde. Ok. Pokračujete dál a vidíte, jak Dogur říká, tady ty stromy už poznávám. Jsme blízko, cítím to vruž. Pobežte. Poznáváš stromy, jo? Jak můžeš poznávat stromy? V klidu, Dogure. Strom, který jsme zasáhli blaskem, poznáme. Vidíte, jak proběhnete, vidíte, jak běží dopředu a zmizí. Ale vy, jak pochopíte, jak doběhnete, tak vidíte takovou mítinu vyvýšenou, na který je kolem takový tý dřevěný palisády, takhle okolo. Vidíte takovou bránu. Vidíte, to je ono! Jsme tady! Náš kemp. Jste mi přivedli štěstí. To vás potkal? Hned jsem nevěděl, že jsem tak blízko. O můj bože, já se úplně chvěju, jak jsem nadšený. Tak co se tam směješ? Chceme tam vůbec? Já bych chtěl. Já nevím, jestli tam mají kýdlu něco jiného než červy. Jinak, jaký je čas? Jsou 2 hodiny. No, tak já bych asi pokračoval, jako, Dogure, užij si to v kempu, my jdem pokračovat na sever. Co chcete? Můžete si dát aspoň nějaký dobrý jídlo, načerpat zásoby. Já nechci červy. Nemáme, ne, prosím vás, tady máme všemožný ptactva nachycený, divoký prasata. Ale tak oběd jako... Je to na mě, hele, já se přimluvím, co budete chtít, hele. Určitě uvidíte... Konečně domovy postavený, nebo tábory postavený náma lidma z starého světa. Tako, na jednu se nevadilo. Červy, ragu. Nějaký další. A proč to je Dogure, jako jestli budeš tak velkorysej a jestli s tím nebudu mít problém, tak... Už je. Můžem tady dát oběc. Hej chlapi, to jsem já! A vidíte, jak úplně se jak podívají na sebe. Ty vole, Dogure, kde máš lidi? No, pokud tu nejsou, tak jsou možná mrtví. Ty vole, ty nosíš lidem jenom smůlu. Budeš jenom dělat, vykopávat latríny od teďka. A on se do nás koukne se na vás a úplně, ne, oni si dělají srandu. No takže ty lidi mohli najít cestu zpátky. A nějak jako. Tak dobře. Pojďte. Přátelé, dokud to nejsou hadi, můžete projít. Už jim tam nějak mají konverzace úplně, tyjo, najednou. Jenom chci říct, že nežeru žádný červy, jo? Nebojte, červy nebudou. No, třeba bude ještě něco horšího. Projete, nepřivolávej to. Projete dovnitř a 3 z těch domů jsou jakoby, jeden z těch domů je, vypadá to, že to je jakoby matrika. Nebo ne matrika, já jsem nevím, jak se tomu říká, jako když je to v tábořech. Prostě budova léčitele, jako doktora. Jedna je taková velitele. Já vám se tomu nějak říká speciálně, jako v táborech se tomu nějak říká, jak jsme tomu říkali na táboře. Tomu... Já už se to nepamatuju, se omlouvám. Totem? Totem, ano, totem, jílící totem, kámo, teďka se jíbám. Ne, prostě je to prostě dům, kde bydlí doktor. To ignorujte, co jsem ti říkal, to je jedno. Marotka? Možná Marotka bude asi nejlepší prostě, no. Pak tam jsou jakoby latríny, vidíte, že se tam jakoby, hodně se tam jakoby stahujou, hodně kůží ze zvířat se tam jakoby suší. Hodně lidí, co vám přijde divný je, že nikdo z těch lidí nemá zbraně, krom třeba některý z nich mají nože. Ani žádný kopí, nic, štíty nejsou prostě o tomto místě. Bude asi kvůli tomu, aby se neublížili. Tak. Jestli jsi perception, tak mám nad 1.
Asi jako deko nevyslíte žádný perception úplně z tohoto místa. Jsem zašel, hoďte si, tak jsem vás. Tam přijde a přijde takhle. Tak jak chci, přijde, šéf bude chtít slyšet, co se stalo z výpravy. A on, jo, jasně, není problém. A je takové vidět, jak trochu znervózní prostě jako do gur. Tyhle ti mi pomohli najít cestu zpátky, mohli bychom doplnit tím zásoby, aby se mohli najít trošku dobrého jídla. Jedí jenom červy totiž, víš, jako já. Jo, jsme byli na lovu ráno, takže máme tady pár ještěrů, jestli ještěří maso na ohni, nakořeněný, jestli jako je v pohodě pro vás. Myslím, že tu není jitril. A tak ten asi jedli ještěří maso. Jako logicky, když tam jsou ještěři, on je drak, to je úplně jiný species. Je to v pohodě pro vás? Některý lidi, no, určitě. Setkáváme se, máme tady elfy, který odmítají jíst maso, tak se radši jako ptám. A není problém za mě. V pořádku. Tady prosím přisedněte. Vám tady přinesu trošku jídla. Teď, a vidíte, jak brána se za váma zavře. A on vejde do těch tří budov. Teď si hoďte všichni perception check. Dobře. Kurva, to budou kanibalové, let's go. Cože 17. Perception? Perception 17. Korlak má. I tak mám na píču perception, protože mám... 15 a víc musíte mít. Taky a nic. Který? Mám plus 17. Prsi dobrý, kolik má reglan? Já jsem neslyšel reglan. Non natural 20. OK. Vy všichni krom Edwarda a Jasmine, tak vidíte, jak se takhle odhalí, tak vidíte tam jako salašskýho muže, salašský tělo prostě, jak se tam odřezává z něho to maso. Oh, já to říkám. Napevněný. Já bych tak jako odešel asi. Jo, nevím, jak to je asi nejlepší. To je vám hlad? Proč? Nemáš hlad, věř mi. Pojďme. Nemám hlad? Dobře, tak jestli říkáš Persi. Ty odhrnou se dveře od hlavního to, nebo otevřou se dveře od té budovy vedle. Slyšíte mužský hlas, který říká... Co říká? A máme hosty a jedna z nich je dokonce dívka. Takové brunetavé vlasy jsem viděl jenom na jedné ženě, na která se nezapomíná. Jasmine, když se otočíš na tohletoho člověka, tak vidíš Jawahira, jak stojí před tebou. Oh shit. Lehce popáleným obličejem prostě po jeho pravý straně. A usmívá se od ucha k uchu. Jasmine, jak moc rád tě vidím. Asi se snažím trošku jako jít zpátky. Já se stoupnu doslova před Jasmine. Vidíte, jak všichni ti lidi na těch Edward taky, lidi jestli, na palisádách. Jestli Jasmine jako to. Jo, lidi na palisádách, lidi kolem vás, vidíte, jak někteří z nich mají ruce na meči, někteří z nich jim začnou svítivě zeleně jim zářit ruce prostě. A Dougar se koukne úplně. A sakra. Máme problém? Máme problém. A má sladká Jasmine. Dám si takhle ruku prostě na meč. Jako jo, sejde na jeden schod dolů, druhý schod dolů. Třetí a je na zemi a blíží. Já jdu. Já to si meče a běžím po něm. Jestli je přede mnou ten, Oliver. Jak Percy, tak Edward. Percy, tak jdu před Percyho. A jakoby zapalím si jako ruce, abych byla Percy, jak Percy, Jasmine se snaží před tebe, když jí chráníš tím tělem. Co děláš? Zůstaň na místě. Ne. Jinak chci říct, že Gorlak běží na... Ne, běžím, já jenom jako jdu rychle k němu a mám, víš co, ta stejný teče, jako, víš co, jako, kdo si poměřuje perka, víš co. Vidíte, jak naběhne prostě a vidíš, naběhneš na něj a vidíš, jak prostě takhle se tě jenom dotkne. Já na něj neběžím, já k němu jdu. A běžíš se k němu a jsi přímo před ním. Takže co? Myslíš si, že tady jde a někoho běž dělat strachy? Tady jestli jde pod mají ochranu, to je mají posádka. Jestli nic něco chceš, tak musíš přeze mě. On se takhle na tebe koukne a zařekne. Jasmine, kolikže to duší mi dlužíš? Řekni mi to číslo. Jasmine, o čem to kurva mluví? O čem to kurva mluví? To je... Kolik těch duší
mi dlužíš. Počkej, musíš si zapnout ten poznámky, kámo. Já se před ní kleknu. Kouknu se tě do očí. O čem to mluví? Šest? Šest mužů. Šest milých chlapíků bylo spáleno na uhel ženou, která zvládá modrý plamen Gendora. Gendor, bůh modrého plamene, jí našeptává do ucha a spál moje milé muže. Tak si to asi zasloužili v tom případě. Počkej, ty říkáš milý? Já může být milý, doslova, já jsem největší grázl s tadyma. Tam Reglan doslova žral červy. Myslíš si, že to je milý? Mě to jako milý nepřijde. A počkej, máme tam Persiho, doslova Persi je týpek, kámo, který by, vole, by se vysral na všechny kvůli tomu, že našel svoji sestru. My milí nejsme. Pokud chceš fakt milýho chlapíka, tak tam máš, jak se jmenuje. Pojď si tady ty saving throw s nevýhodou. OK. Šestnáct. Vy všichni vidíte, jak Gorlak najednou během vteřiny se kolem jeho krku objeví zelený osnatý drát, prostě, který hoří. Gorlagu, ty pomalu přicházíš vo všechny svoje životy. Jsi momentálně na jednom HPčku a padáš k zemi. A začínáš se škrtit. Sidíš jako, že pomalu to škrtíš. Tak to je lame. Sami? Sami? Co pak žena? Ne, vy. Co pak holka, žena, která využije svou moc, kterou jí dá jeden z pánů pekla, takhle pohladí takhle Gorlaga po vlasech, jak tam klečí. Já nemám vlasy, já mám klobouk. Po pleši. Udělá další krok. Najednou ten samý osnatý dráh se objeví kolem Reglanu. Hoď si Dexterity Saving Throw s nevýhodou Reglane. No, prostě tam budeš mi dostat teď drát a nic to neháš. Počkej, ale ještě před ním je Edward. On nemusí, on je Warlock. On je arci Warlock, doslova. Já mám 17. Jo, takhle. Přicházíš o polovinu životu, ale taky padáš jakoby k zemi. Drží, ten dokážeš odhávat. Já na ně sešlu Tasha's Mindweb. I don't give a fuck. Mm-hmm. Já taky, já s tím. Já prostě jsem na něj nasraný a prostě chci jako na něj běžet. Ale nemůžu, protože padám. Ty vole, jako jo, no. Musí se hodit intelligence saving throw. 22, tak to úplně v pohodě beatuje. To znamená, že dostane 3d6 psychic damage. Hoď mu to. A jak je daleko od Edwarda? Asi 25 feetů bych tykon řekl momentálně. Ty vole. A vypadá nějak na bůchaní nebo něco? Vypadá jako Warlock v podstatě, on jako není jako. Takže prostě kostek může. Takže kdyby ho chytil a vyhrožoval jeho životem, což znamená, že mi nemohli kásit spolu, že bych mu to jako dal. Nezapomeňte, že kolem vás je hromada Warlocků, který jakoby celý kemp no. Warlocků, který se ani nehejbe. Ne, to chápu, ale chytíš hlavního Warlocka. Můžeš to zkusit. Chytíš hlavního šéfa. Můžeš to zkusit. No protože je v mém range, víc, že by ho chtěl jako rychle chytit, takhle z toho meč pod krk a to. Jenom říkám, že tohle je arci Warlock v tomhle tomu. No. Ale to je jedno, jako když Warlockovi nebo jakýmkoliv kouzelníkovi ucpeš pusu a ruce. Ne, počkej. Tak nic se udělá, logicky. Javahire, přestaň. Co po mně chceš? 3 psychic damage dostává. Jo. To byly 3D6. Kámo, role. Já jsem dočetl ten spell nakonec, dostane půlku. Já ti klidně najdu tu osobu, kterou hledáš. Ale nikomu neubližuji. Ne, to co já chci je, aby si splnila svůj účel. Ještě jeden krok a začnu to brát vážně. Nesr se do toho, nech nás odejít. Splnila svůj účel. Co ty máš za vztah s touto holkou, že jí tak bráníš? Do toho ti nic není. Že bys tak bránil ženu, která svým vlastním plamenem upálila svoje rodiče vlastní? To není pravda. Nesr se do nás, nebo ti svým plamenem upálím tu tvoji prdel. Zkus to. Nesnaž se ho poštvat proti mně. Táhni odsud, nech nás projít. Vždyť ten zelený plamen, jak Bjorn.
Připravím si Witch Bolt do rukou. Tak schválně. Který z těch koulí trefí toho druhýho? Bude sranda. Výborně. Pojďme na to. Tak jo. A hodí to po tobě. Házím Witch Bolt a sahnu si na svůj epický kamínek poslední, co mám. Natural 20. Oh, ok, God. Vymění se se mnou. Reakce, mění se se mnou, hituje mě to. Hituje tebe? Ale musím si... ano. Pensi, na tebou se najednou z ničeho nic se na tebe změní se místo. Edward dostává 48 damage. Uf, ne... Počkej, 48, ty debile. Ježiš, jsem se s ním vyměnil. Ty ho vypnul, vole, no. Já vám dělám cokoliv, jen je nech na pokoj. Ty vole, já jsem hodil 16 na hit jenom. Toho hituje. Toho hituje? No. Tak já si rolnu 2d12. Ty debile, 48 damage, to se posral, i tak jako Edward jako leží. Edward padá. Ne, to je 12. Gorlach s Reglanem jsou přiškrcený. Já bych chtěl jako třeba něco dělat, já jsem chtěl jako už uříznout nebo něco takového, ale víš já... Právo, 48 typí, člověk. Reglane, ty jako kdyby si, jak ztrátíš tu kontrolu, nemáš úplně přesně, ale tak jako tvoje oči jako kdyby viděli, jako skoro jako představa samotného sebe za tím Javahidem, ale rychle ti to zmizí. Já si upadnu do bezvědomí, předpokládám. A jako pořád jako ještě tě nechci jako nedokážeš jako veškerá tvoje vůle na to, aby ses jako neškrtilo tě to brutálně. Gorlak padá na zemi. Pokud mám další akci, házem se další D12. Já chci použít rage, kámo. A ten dohrám nemusím házet na hit. Nemusíš. Ale on taky po tebe hází další koule v tom případě. Proč byste prostě vyhazili? Jako srandu. A to je 24 na hit. 24 na hit, tak to mě hituje, jak nic. Hmm. A nevím, co s tím udělalo to, že jsem použil ten kamínek. Předtím. Spíš jako... Víš co, já budu fair. Já si myslím, že spíš si to může znásob si ten damage dvakrát. Normálně. No, já už nevím, kolik jsem hodil předtím. 12 jsem říkal damage, takže... 24. Jo, 12, to znamená 24 dostal. Pořád jako damage. Není, ale jako... jako kouří mu takhle prostě uškvařená prostě část prostě v jeho těle, takhle skoruptovaná, celý jeho ramen. Dostává dalších 7 damage předtím, než pravděpodobně umírám. Ty dostáváš 28. 28? Tak to mu se říká pápa, baby. Jasmine, ty jediná stojíš. Prostě. Jsem na zemi. Počkej, a žiješ? Není se taky odmlučí, jenom se ptá. No já doufám, že ne. Já nevím podle já. Toho, jestli hrajeme na Instakem nebo ne. Tak on je jako mistr v tomhle tom. Nechci. No. Hele, když padne i Percy, tak já padnu na kolena a rozbrečím se. Co chceš? Chci, aby si se mnou šla do posledního chrámu a dotkla se toho, to, na co jsi byla určená. Mm-hmm. Bože. Ty mi to dlužíš. Dobře, udělám cokoliv, jestli... je zachráníš a pošleš je bezpečně pryč. Neboj se, tohle je jenom věc, kterou potřebuju, aby jsem se dostal k tomu člověku, který ho opravdu potřebuji. Jakmile splníš svůj účel, vypustím tě. Nemusíš se bát. Víš, že já jsem muž svého slova. No právě. A luskne, objeví se opět ty řetězy, který ty moc dobře znáš a padáš do bezvědomí, Jasmine. A tady končíme dnešní session. Já jsem si právě celou dobu říkala, že jich bylo 6, ale potřeba jsem si to jako zkontrolovat. Jo, bylo jich 6. Lame. Jo.